Start všem u dalšího rankedového videa z hry League of Legends. Dneska tu jsem v Zaramuse. V týmu máme, já jsem moc na Vayne pořád nekoukal. Lanu jako support, Vayne ADC, Kennena na midu a Tryndamera na topu. Pak ti dáme Heimerdinger, Jinx, Pantheon, Volibear a nový champ, který se nedávno vydal, Kindred. Který měl správně chodit ADC jungly, což je pravda, což půjde. My se teda koupíme a jdeme na věc. Momentálně jsem stále bronzu 500 a mám kolem nějakých 60 bodů, myslím. Ten Kera nevím, co tam dělá. A já jdu na golemy, co blbnutý, jo. Poštu sem. Mně to je blízko. Kde tam byla ta sviňucha? Jsem mluvám se trochu nachlazený, tak kašlu. Škrá frku. Brta. On chtěl jít asi na moje hnízdo. Kindred. To nezajímá, jsem teď na redkách. Asi chci zjít nejdřív redko. Měl by se tam dát bardu, ale... Teď ti divizích to bude trochu za zbytečnost, že málo koho napadne jít prostě sem ke mně. Někdy to dělám, jo, nikdy ne, prostě jakdy, no. A jdu na ty golemy. Přemýšlel si, nemám jít na ty ptáky. Doufám, že se mi to nebude moc lagovat, to bylo hodně nepříjemný. By mě ty lagy nezrazovaly. Ten Kennen bude potřebovat pomoc, koukám. A mě to tam defuj. Takhle mi umíráte, jo. Kennen si dá kill. A jdu sem nejdřív. Dobře. Nice. Já se mi to líbí. Mě bude vidět, ne, tyhle. A ještě jsem jich pořádně nestudoval tu Kindred, jak to vlastně má. Mám bučku, mám, to je důležitý. A do back.
Netradičně si vezmeme tohle, že to mám asi potřebovat víc. Nějaký jelíky, no. Mám jaký zásek, ty. Nemám rád. Ty hejmer, ty mě štveš, víš to. Ne. Ne, bylo snadně jít. Chvilku to vypadá, že to tam je nějak tak 50-50 a pak najednou zemře, no, tak to je těžký. Pojď sem. Jak to je? On nezemřel? A už, je mrtvej. Jsem mu to chtěl nechat, ale jsem to nechtěl mu to stínout. Fíkl. Tam však chvilku zůstaneš. Tak se tě už nadám. Doufám teda. Tak kde seš? Jsi zmizel, tyjo. Tady seš. No, zablokoval. Je sráč, no. Se mě spolehaj, no, že budu muset pomáhat. Já tom... Na tom jedu a tom botu zase tak hrozný nebude, no. Doufám teda, že vejna se vrací kolikrát. Doufám, že jenom pro nákup. Aspoň tak, no. Jak to je? Už zase... To snad ne. On se tam ještě dal ward dokonce. A ward. A chytrej, ty jo. Ten pat je horší. A mě vlítnu zezadu a ten damer si ho veme. Jako... To je docela hnusný teda, že má takovou schopnost, že i když do něj mlátíš a on se portuje, takže ho nemůže sáhnout. Je docela hnusný, no. On se portnul. Ty vole, když do něj mlátil, ty vole. Mm-hmm.
Slyším RP za příběh, no, uvidíme. Tak tam musím jít pomoct, jo. Děláte si pro ze mě. Jsem chtěl aspoň odehnat aspoň, když už nic. Mě to prostě chtějí zničit. Ne, pryč, pryč, pryč. Já jsem to piknul a tohle. To by se vám měla vidět, že prostě to nemůže zachránit. Je mrtvej. No, dvakás, no. No, spomal kill, no. Spomal kill. Ještě jeho. No, dobrý. Aspoň, že nějaký užitek jsem měl. Ty vole, ten voli toho vydrží, ty. Kolik má? 3, 4. On stačí, když se malinko feedne a je prostě... Střelí do něj 1000krát, on ještě žije furt. Tak první ten dostavený. Škoda, že nám teleport, by se mi hodil. To zničí, no. To někdo pomoct. Teď nejsem sám. Čekám, až sem Trenda naběhne a mu... Pojď do něj! A máš kill. Dobrý, ne? Asi jdu pro farmu. No, no, jinak to na tebe nejde, no, bohužel, Trinda, jak si trošku... Trošku potřebuje potahat, no. To není noobský, to je prostě týmová spolupráce, víš? To tak říká, no. Ono, když se vychází, každý po sobě řve, že tady to je jeho chyba, tady to je jeho chyba. Repant. Sladím se o cokoliv, že si půjde zase toho pro toho Trindu. Nebo ne? Že by šel split push na drka. Jsem ho viděl pro chvilku tady. Poříš. Nahořil, no ale... A já si půjdu pro toho Hermelina. To mě štve s těma zbraněma. Ty vole, co děláte z mě prdel? A. Ty vole, oni tam všichni čekali, ty vole, já jsem si už byl ráno všichni pryč, ty jo. Herman dávno volá, ty jo. Oni tam čekali, kempili a čekali na to, až tam někdo přijde, ty jo.
Tam bylo od vás pěkný. 4 na mě. To se pán ještě nemá co stěžovat, když jsme tam nešli 2. Oni na mě šli 4, ty. A budu se asi stavit tohleto. Ne, sakra! Má. Tyva, to bylo jiný štěstí. Už jsem dělal dělíčku, už jsem dělal. A když se finně trendá, to bude to dobrý. Kolik má obec? 2-3. Jeden kill má jakoby ode mě, se dá říct. Chvátí to zase, jo. Si na vás nalí to vysmrdí. A čeká tohle to, že ta se udělá. No, pište do nich. Ach jo, a je všichni načnou, ty oni stejně skoro nikoho nezabijou, jenom jednoho zabili. To je blbý, jako kdyby měli víc damage než my, ty. To je jedna fídla, no, ale... Potřebuje asi víc podpory, jo, no. Jdu nahoru pro golemy. Už teď nechávaj toho jednoho, tyjo. Jakou krádeš? Pak něco ukrát, to je můj pták, ne tvůj. A ah, jo, Jinx, řekl jsi o to. Ak ne. Tam ještě věž, pitoma. Váši zničíme, tak půjdu po tobě. A jo. Vole pitomej. Nesnáším. Co nemohu nic dělat. Co jenom chtěl vyprokovat, aby šli od nich, jsem trochu nedomyslel, no. A chyba. Ty vole. Má takový damage. Jinx? Máš je 4. Jako nikdo z nich není nějak extra feedly, ten pán toho nevíc, no ale...
Ta věna by měla mít větší damage než všichni volní rozkod dohromady, když má 13 kg, ale jako... Ne. Není to vidět, no. Chcípni, hejmre! To je zmrt, ty vole, jsi až prdel. Nesnáším ho, chcípáka. Už má zóniu, to je prostě... A do potink, co? A jseš ty. Pojď sem! Sem ti říkám. Aha. Jsem se blbě flashlu. Oni furt dělají tu dnesku, to je těžký se dostat přes toho... Přes toho vola, no. Víte, jak se pozná zkušený ADC, že se vždycky kryje. A... To nikdo, drahý vlku. Tak cikáni, no, prostě, vždycky ve třech. Zapte toho medvěda z lesního. Vždycky snažím zdrhat a stejně zabiju, tyjo. To už lepší tam lepší do nich fajti, to je to. Vidíte, že nic kaštvala už. A já už tam jdu. Tady zase. Dobrý, potankoval jsem to. Takhle by to šlo, no. Když neuteču a prostě tam zůstanu a budu fajtit s nima, tak to půjde, no. A mě nesmím jít sám na 4, no, to je pak je v háji. Jo, funguje tohle super. Věří se na Heimera, jo. No, zabil ho. Dobrý. Sadí tu ulti, no a kdo ti nezabije, že jo? Byl
Jinxka, tady, pojď ty, pojď ke mně, baby. Lol. Ale proč ne, tak nějaký kill jsou dobrý. Myslím, že půjdu asi někam trochu. Ne, tam půjde Trinda. Ne. Pryč, pryč, pryč. Byli jsme připraveni a bylo to navíc utarety, to je to nebylo chytrý, no. Ale tam budu. Ty vole, taková armáda tady. Ty vole, oni to chtějí fakt zničit, ty vole. Jste všichni, ty vole, já tady nemůžu to tady celý zvejnou. Aj, blbos, Heimber pitomej. Tak to bylo těsný. OK, dostavíme to, ať to má z krku. A tohle. Vedeme na killy, ale totálně prohráváme na push. To je blbý, to je blbý. To je vždycky, když je zabijem, tak jsme v defu, no. Až tady to všechno vytřískáme, tak se přijdu znovu. Jo, to můžu do těch minionů. Zapte se o mě. Ale vás nepustím. Už mám aktivní to srdce, nebo ne? Nevím. Poznám. Jo, mám ho aktivní, nebo ne? Tak jsou na tom. No, se třikání tam šli ani, no. Tak, vždycky to vytanku a Vayna si to zabije. Se mě neprojdete, vám říkám. Ty vána, jo, dneska tam. Pro něco si půjdu, protože proč sakra ne? To. Hmm.
zatekli společně. Mám jít. Myslíte to, že tam budou? Jo. Jsou tam vlastně, že tam jsou. Teď co, byl, proč jsem tu vardu dala tam. Takový fail. Tam pak zapomněl jsem na opačné straně. Tohle má nezranitelnost. Tak Kindred, ta tady útina nechutná, no. Ale zabili jsme dva, no. Zatím si farmit. Nebo už ne. Nikdo. Takový tank, ty vole. To už nezachráním. Počkat na ostatní. A to nebude ještě říkám. Tak jeden dole. Počkejte na mě. To jsou minioni ještě. Hrál chytře. Chtěl, abych jeho vyšel. Ty jsi Jinx. Si tě najdu. Chyť na draka, jo. Lol. Ale to je Jinx, by mě zajímalo. Pojď zmizela. Tak čemu jim to bylo, že si vzali draka, tyjo? Nechápu. Trapný. To asi pro ní dojde, tyjo. No, víš, mi skoro nic nebere, ty.
No, vy do mrtvé, jo. No, myslím, že jako support jsem dobrý, no. 22 asist. Umrtí taky docela dobrý. Jestli tady bych nikomu mohl dát honor, tak Panteonovi. Zkusím mu poslat. Jemr má 7-12, nevím, jestli nám Magia má cenu na něj něco dávat. Poslal mi další armor. A dám to takhle nejdřív. Chcete, aby jsme to vyhráli. Teď už doufám. Ale abych si mohl zabít tu Jinx, možná. Tak, máš jí zabitou. Se tady někde vlečím. I'm back, už back. Už tam nechoď. Už vyvěs číslo 2. To asi nestihnou. Už ho zkusil. Heimer, seš můj. Přijdete na něj. Jo, jsou tu. To se potřebuje léčit. Wow, a ještě živá. Tam nadávají Lucky Nobs. Ježiš. A okay, máš. A dobře, můžu to zkusit zničit, ale ne. Radši ne, je tam Heimer. Počkám na ostatní. Bude si závěrečně boj tady to. Ty vole, kam to jdete? Vaj, na tom ještě není. Back. Co na barona?
Kdyby se to dá, dokud jsou v defu. Ať už to dáme. Trošku uprtnej boj, ale dobrý. No a kaváme to. A doufám, že jsem tady ten díl líbil. A... V začátku moc toho co nevypadalo na víru, jo, ale nakonec. Ramus, no. Podefoval a šlo to. Takže jo, takže u dalšího videa zase někdy naviděnou.